jsem Martin Štekl a mám v tuhle chvíli na starost IT tým Dáme jídlo. Kdo ještě jíte, tak přeju dobrou chuť. A já bych tady jenom ve stručnosti ukázal, co vlastně celkově za ten projekt stojí po stránce těch technologií, které tam používáme. Co je důležité si uvědomit, je, že Dáme jídlo je ještě e-shop. Vlastně všechno online nakupování je nějakým způsobem e-shop a liší se v mnoha ohledech. Co je společný, tak většinou je nabídka nějakých produktů, mají nějaký nákupní košík, nějaký průchodní nákupní košík, jako informace o zákazníkovi, na pozadí může být nějaký logistický systém, nějaký skladový systém, ale to jsou všechno takové společné věci a v mnoha ohledech tady ty věci splňují takový ty e-shopy na klíč, kde prostě zaplatíte třeba 30 000 a prostě si koupíte hotovou apku a nějak si ji doupravíte. Nicméně Dáme jídlo je stavěný čistě na nete. A kromě dalších technologií, vlastně, které jsou vidět, tak vlastně popisoval ještě Monza ten monitoring. Hodně z té naší logiky je stavěný na kdyby balíčcích, především teda díky Filipovi, díky tomu, že pro nás pracoval. Celá ta aplikace běží na 5 virtuálních serverech, což se může zdát na takový relativně jednoduchý e-shop poměrně hodně, ale ty samotné servery nejsou zase tak velký. Proč jsme to takhle rozložili, je důležitost třeba toho, že máme replikovanou databázi, máme zálohy a tím pádem je tam nějaký failover. Celkově máme dvě aplikace webové. Vy vlastně všichni, pokud znáte Dáme jídlo, tak znáte tu jednu, tu e-shopovou. Druhá se vyčlenila někdy před necelým rokem, možná půl rokem jenom, a jedná se o náš logistický systém, který jsme si vlastně vyvinuli sami. K tomu slouží další tři aplikace mobilní, které máme, a tím nemyslím Windows Phone, iOS a Android, ale máme zákaznickou aplikaci, kterou vlastně znáte všichni, kterou máte nainstalovanou. A pak máme speciální aplikace třeba pro restaurace, pro naše kurýry, pro ten rozhovor, aby to všechno nějakým způsobem klapalo a fungovalo. S těma apkama samozřejmě souvisí udržování webových apek, nějaký zpětní kompatibility, především třeba napojování externích systémů konkrétních restaurací. Konkrétně u té e-shopové aplikace je to hodně důležitý. Máme několik desítek vlastně restaurací nebo partnerů, kteří komunikují s naším systémem pomocí API. Takže udržovat to API velmi zpětně kompatibilní, když se udělá nějaká nová feature, je poměrně složitý. Co jsou další zajímavé věci, které tam řešíme, tak je práce s časem. Protože on si člověk řekne jasně otevíračky, co na tom může být vlastně složitýho. Ale ono vám pak vznikají takové krásné věci, jako čas otevírání přes půlnoc. Pak vám tam vznikne, že restaurace chce být nějaký konkrétní den vypnutá, protože si prostě vyberou všichni dovolenou. Pak tam vznikne nějaká situace, ale potřebujeme se vypnout třeba jenom na hodinu, protože zrovna nám vypli proud, nebo já nevím. No a teďka v tom musíte si nějak jako orientovat, musíte to nějakým způsobem cashovat, což v tuhle chvíli děláme nějakým způsobem, není úplně ideální a pořád se snažíme ho zlepšovat. Velmi podobně to funguje vlastně s těma geodatama. Geodata sami o sobě nejsou nějak složitý, vlastně dneska PostGIS, PostgreSQL, MySQL od 5-6 vlastně už to taky nějakým způsobem umí. Tak řešit ty problémy geo nejsou zase takový velký problém. Větší problém je, jak tady ty data cashovat. Když zadáte adresu na našem webu, tak co si udělá? Prostě načte se seznam restaurací, který vám rozváží. To je jeden z velkých rozdílů oproti klasickému e-shopu, kde vlastně ta nabídka je ve velké míře stejná, jak jste z Brna, jak jste z Prahy. Konkrétně u nás se to strašně moc liší a jakým způsobem teda takovéhle věci cashovat, když se třeba posunete po ulici dál, už je ta nabídka zase trošku jiná. Logistika to je úplně kapitola sama pro sebe. Tam je velký problém s tím, aby jsme využívali ty naše kurýry co nejefektivněji. Protože když má restaurace třeba vlastní rozvoz, tak co udělá? Ona vezme jednoho kurýra, zavolá si ho k sobě, on nabere třeba 3 zakázky a hodinu s nima jezdí. To znamená, jedna je doručená velmi rychle, a je ta poslední prostě téměř pozdě. A tady to my se snažíme nějakým způsobem optimalizovat, aby ty časy průměrně byly co nejkratší, aby ty kurýři byly vytížený dostatečně a aby se jim ta vlastní práce vůbec vyplatila je dělat. S tím, aby jsme mohli naplánovat nějak rozumně jejich trasu, tak využíváme nějakým způsobem mapy,
který nám řeknou, z tohohle bodu, tak daleko, to bude trvat takhle dlouho. Což není zase tak jako zajímavý, protože si s tím můžeme jednoduše počítat, ale každá restaurace funguje nějakým jiným způsobem. To znamená, že nám tam můžou vznikat nějaký nepředpokládaný zpoždění. U každé restaurace samozřejmě jiný. To znamená, musíme tady monitorovat to v čase a podle toho nějakým způsobem ten výběr tam nejlepší trasy upravovat. A v poslední řadě tam samozřejmě to, co už naznačil i Honza, máme napojený nejenom dáme jídlo přes nějaký API na ten logistický systém, máme tam i další partnery, se kterými musíme zase komunikovat ve smyslu toho, že objednávka byla zpracována a podobně. A tady to všechno udržovat a řešit tam tady ty problémy. Dostáváme se tam kolikrát opravdu k zajímavým algoritmickým věcem, například právě k tomu řešení různých kombinací trasy toho kurýra a její optimalizace. Kdo znáte, tak v podstatě se jedná o problém obchodního cestujícího. A co řešíme celkově na obou projektech je, že se snažíme testovat. Já nevím, kdo z vás tady nějakým způsobem testuje tak, že si opravdu troufne říct, testujeme hodně a dobře. Dobře, moc rukou nevidím. A já jsem se taky nehlásil, protože si nemyslím, že to děláme úplně dobře, ale snažíme se dělat, co je v našich silách. Ono, ten projekt vlastně funguje nějaký dva roky, zpočátku fungoval hodně dravě, takže je tam určitě nějaký legacy call, v každém projektu nějaký je, nevěneme se tomu. Ono, i to, co jsme naprogramovali v podstatě před měsícem, tak už se dá považovat za legacy call nějakým způsobem. To samé platí vlastně o návrhu nějakého toho webového API, jak jsem říkal, je potřeba udržovat nějakou tu jeho zpětnou kompatibilitu a to se poměrně těžko dělá, když tomu třeba neexistuje nějaká dokumentace, když nevíme, kdo ty API používá a jakým způsobem. Hodně v poslední době dbáme na nějaký refactoring, k čemu slouží vlastně ten další bod, co je na slajdu, že pořádáme hackatony interní. V tuhletu chvíli máme za sebou nějak dva a doufáme, že se nám to vydrží ještě další každý měsíc udělat si jeden. Je to strašně super, že ten tým se vůbec celkově semkne a vyřešíme nějaký problém. Ty hackatony ale nejsou koncipovaný takový, že řeší problém nějakého biznesu, co většinou bývá takový problém, ale snažíme se řešit věci, které pomáhají nám, vývojářům, aby se nám líp pracovalo s naším kódem. Především právě vyčleňování nebo refaktoring nějakého starého kódu. A v poslední řadě spolupracujeme s Kibulou a s Budatou, což je úplně kapitola sama pro sebe o zpracování velkých dat a pracuje se tam velmi zajímavě s těmi datami, které máme. Takovým způsobem jsme byli teďka na posledním hackathonu. Byli jsme na Šumavě u Vojty doma a vlastně přijeli jsme v pátek, odjížděli jsme v neděli a pracovali jsme jenom v sobotu. Celou sobotu jsme sice hackathonili, ale v neděli jsme vyrazili na běžky a myslím si, že nějakým takovým stylem by to mělo fungovat i nadále. No a kam jako posouvat, podáme jí to dál. Z biznisového hlediska je tam hromada věcí. Teďka připravujeme především deployment pomocí Capistrana. Kdo neznáte, tak je to nástroj, který nějakým způsobem umí vzít váš kód a nasadit ho na server, aniž byste se museli k tomu serveru vy ručně připojovat, obzvlášť když jich máte víc, tak se musíte připojit na každý samostatně, prostě lokálně zkusíte příkaz a ono se to všech na všech serverech provede. Co je k tomu potřeba, tak vlastně Martin Major tak popis mě odkázal na článek ohledně bezproblémového, bezvýpadkového deploye vlastně na Nginx serveru, který používáme. Takže díky tomu by se měli zkrátit vlastně až vlastně úplně vyrušit nový výpadky, které v tohleto chvíli míváme při deploy. Dále, co jsme zvažovali především v minulosti, tak bylo použití PostgreSQL. Ale zamítli jsme to zatím. MySQL 5.6 splňuje to, co my potřebujeme a v tuhle chvíli ten přechod na Postgre by byl poměrně komplikovaný pro nás. Znamenalo by to hodně času a v tom asi 4členném týmu, když si vezmete, tak ještě 5 dní nebo 5 mandejů v tom týdnu dáváme na Supermana, tak je poměrně složitý vůbec zvládat klasický business požadavky na to, aby jsme přecházeli na jinou databázi, když vlastně to nemá pro nás v tuhle chvíli žádný přínos. A do budoucna až opravdu někdy za několik let.
Další věcí, kterou bychom rádi někdy použili, jsou open source mapy právě třeba pro ten logistický systém, kde bychom mohli líp zpřesňovat vlastně ty odhady a zkvalitňovat celou tu chvíli službu. A v tuhle chvíli Honza pracuje na nějakém propojení s Amazon Web Services, konkrétně s jejich CDN-kou nebo se strojkou na nějakou úložiště obrázků. Protože těch obrázků máme u nás na webu překvapivě poměrně hodně. Vlastně u každé restaurace máme nějaký logo, máme nějaký záhlaví, jsou tam nějaký tematický obrázky k jednotlivým typům kuchyní. A pak jsou samozřejmě i obrázky samotných jídel. Ono se to nezdá, ale když máme nějakých tisíc, přes tisíc restaurací v tuhle chvíli, každá má v průměru plásnu 20-30 jídel. A u každého, kdybychom měli obrázek, tak je to opravdu hodně velká zátěž a velká poměr na ty servery, který musíme samozřejmě vzájemně nějak synchronizovat ty obrázky napříč. Tady to jen nahráme na jeden server a funguje to. A tím se dostáváme k tomu, že nás jsme jenom čtyři a v tuhle chvíli scháníme nějakou posilu, která by nám pomáhala dělat všechny ty věci, které posunou tu naši službu někam mnohem dál, který se můžou podílet vlastně na těch věcech jako nasazení, jako OpenStreetMap, jako vylepšení toho kešování a podobně. Takže pokud budete mít zájem, tak si nás tady buď odchytněte, nebo napište na výš uvedený e-mail a případně nás sledujte na Twitteru. Tak já děkuju a pokud máte dotazy, tak na mě. Ideální počet se strašně těžko odhaduje. V tuhle chvíli vím, že chceme nabrat další dva vývojáře, opravdu jako programátory. A já osobně bych byl rád, kdybychom nabrali ještě kodéra a do budoucna nějakého datového analytika. Ale to je spíš hudba následujícího roku, ne další doby. Ještě nějaký dotaz? Já bez... No. K tomu Postgresu, tam já teda a ještě v souvislosti s těma OpenStreetMapama standardní toolchain je ten, že se vezmou ty data a nasypou se do Postgresu. A pracuje se s tím Postgresu, takže jak je to s tím přínosem, které jim nejdu. Rozumím. Ty OpenStreetMapy chceme v tuhle chvíli od něho poskytovat nějaký restový API, který vlastně v tuhle chvíli využíváme třeba u Google Map. Samozřejmě je to pomalejší, přímo na Postgresu by to bylo rychlejší a je to určitě věc, která by se dala právě zvážit a byl by argument k tomu přejít na ten Postgres. To uznávám, ale v tuhle chvíli, jak říkám, nemáme ty OpenStreetMapy, když se nasadí, může to být trvat třeba půl roku a pak, pokud by nám to opravdu ukázalo, že ten nárůst třeba toho výkonu bude výrazně větší, tak proč to vlastně nepoužít? Ještě někdo? Já to nevidím, to na to mám monitor. Dobře, dostáváte kredity za práci. No, když si to někdo připíše, tak jo, ale... ale v podstatě jsme... Já to si pamatuju, jak jsem za práci dostal kredity, akorát jsme dělali první hackathon u nás v kanceláři, tak kupovali jsme si za ně oběd. Teďka nevím, kdo se ptá, jakým způsobem by to chtěl přiblížit, jestli je obecně ten problém toho obchodního cestujícího nebo nějaký detail naší implementace. Já myslím, že to prostě 30 vteřin, jo, něco. Můžeš spočítat cestu a vyjezd. No zkrátka, dobře, problém je tam hlavní v tom, že s počtem bodů, který ten kurýr musí projet, tak narůstá problém toho výpočtu zjištění, která ta trasa je nejideálnější. To je obecně k tomu problému toho obchodního cestujícího. A pokud někdo teda bude mít k tomu nějaký detaily, tak asi pak upyvá, no. Takže vyloženě vy počítáte cestu tomu kurýrovi a pak mu nějak sdělujete, kudy on má skutečně? Ano, v podstatě my, když nám přijde objednávka do toho systému, tak sedí tam pořád nějaký člověk, který má tu možnost do toho zasáhnout a upravit tu cestu.
Ale my mu řekneme, hele, tady tomu kurýrovi, když to přidělíš, tak to poveze takovou cestou, bude mít nejkratší nějakým způsobem ty kilometry, které najde navíc, když se mu ta objednávka přiřadí, potrvá mu tak a tak dlouho, bude tam nebo nebude tam nějaký spoždění na základě nějakých předpokladů. A přiřadí se mu to. A nějakým způsobem to zařadí mezi ty aktuální vlastně body toho průjezdu, čili restaurace zákazník vždycky. Takže mu tam někdo volá potom, jo? Nevolá mu tam, jak jsem říkal, máme mobilní aplikaci pro ty kurýry, takže jemu to chodí do aplikace, jemu přijde vlastně nějaká notifikace, hele, máš novou objednávku, a on vidí takhle postupně, co řádek, tak to vlastně ten bod toho průjezdu. A počítáte to sami, nebo ho využíváte Google na tohle slovo? Takže v podstatě přímo tohle to je Google aplikace a umožňuje tohle to dělat do nějakých 10 bodů free a 25 bodů. Tady to je poměrně jako rozsáhlý téma, takže já bych to nechal asi na to pivo, jestli můžeme. Určitě. Okay. Ještě někdo k něčemu jiným? Ano. Situace dotaz měl, jestli řešíme nějak dopravu a aktuální dopravní situaci, jestli jsem to přeslyšel. Zároveň odpovím asi na dotaz tam, tím, že využíváme Google mapy, tak Google mapy to nějak zohledňujou, tak používáme. Ale jinak sami si to nezjišťujeme, nemáme žádný systém vlastní, který by kontroloval vlastně hustotu dopravy. Jediný systém, který to může kontrolovat, tak je vlastně sám člověk, který u toho sedí a který může, možná se s tím někdy setkal na webu, že restaurace dočasně rozváží, tak to je přesně situace, kdy ten člověk takhle kliknul na tlačítko a my jsme dočasně pozastavili ten provoz právě třeba kvůli zvýšený dopravní situaci. Ještě otázky, ježišmarja. Jak moc zrejme monitory? To je otázka na Honzu, ne? Paper Trail stojí v řádech několika dolarů, tuším nějakých jednotek nebo menších desítek. New Relic, tak ten se platí za jednotlivý fyzický server, nebo virtuální případně, a tam se to pohybuje kolem třeba 100 dolarů, ne víc, za ten jeden stroj. A ten browser, který vlastně zmiňoval Honza, tak ten se platí už jen kolem 100 dolarů měsíčně napříč celou vlastně aplikací, nebo napříč tím celým měsíčem. Co tam ještě, co jsi zmiňoval? PagerDuty? PagerDuty si myslím, že platí na uživatele a platí se taky nějaký malý jednotky dolarů měsíčně. Proč ne teda si v mapice nebo Maps? Používáme v podstatě obojí nějakým způsobem. Především teda trasy na Google mapách a mapice.cz, co jenom fallback, ale to jsme zatím nějak neřešili, protože jsme na začátku nějakým způsobem nastavili a funguje to. Funguje to dostatečně dobře v tuhleto chvíli, takže to by bylo jenom nějakým způsobem vylepšení, kterým jsme se zatím třeba nedostali. A myslím si, že třeba ty OpenStreetMaps by byly v tomhle ohledu mnohem spolehlivější, když jsme to měli celý pod kontrolou. Scrum si netroufám říct, že bychom využívali, protože sám pořádně nevím, co to je, abych se přiznal. Je to strašně komplexní téma, ale snažíme se jet nějaký týdenní milestone, čili začínáme někdy v úterý, kdy máme v práci celkově poradu, na který sem dáme si nějaký priority a do toho pondělka vlastně máme čas udělat všechno, na čem jsme se dohodli. A pokud někdo přijde v půlce týdne, že něco potřebuje, pokud to není bug, tak se to prostě odkládá, dokud to nepadne do priorit. A pokud je to bug, tak záleží na závažnosti. Pokud je to fakt fatální bug, že třeba nejede web, tak se to opravuje hned a nečeká se na další týden. Backtracker nepoužíváme, backtracker používáme GitHub Issues, což nepovažuji za plnohodnotný backtracker, protože tam je pořád jenom vlastně pro vývojáře kvůli chvíli. Ukázku, co bych si měl představit po tou ukázku? Nějaký screenshoty? Screenshoty možná nějaký mám? To je tak všechno. Protože ty apky obě jsou vlastně jenom pro Android. Ukážu na ty vědy, když tak mám.